Strana 16, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak se podíváme na to Ačko, na tu úlohu A. 3 kilogramy pomerančů stojí 90 korun. Kolik korun stojí 1 kilogram? Tak já si udělám takový malý zápis. 3 kilogramy, a nemusím psát ani, že pomerančů stojí 90 korun. A já chci jeden kilogram, nevím kolik, takže vezmu si pravítko, potrhnu si ten svůj zápis a začnu uvažovat. Když 3 kilogramy stojí 90 korun, tak jeden kilogram bude stát 90 děleno třemi. To celkové množství je rozdělím na tři stejné části. Rovná se 30, čili ten jeden hledaný kilogram rovná se 30 korun. Podívám se na řešení. 1 kilogram pomerančů stojí 30 korun, to je odpověď, a počítal jsem stejně. Takže teďka si vezměte. Tušku, papír, video se chvíli přerušte a podívejte se na B a na C, za chvíli vám ukážu řešení. Tak, znovu zapnuto, jdeme si zkontrolovat B. Za dvě hodiny se v závodě vyrobí 1200 kusů součástek, kolik se jich vyrobí za jednu hodinu. Takže zápis byl 2 hodiny, 1200 kusů, 1 hodina nevíme a jak jsme to vypočítali, 1200 děleno dvěmi je to sice větší číslo, ale tohle to vypočítáme, začneme tím, co známe, 12 děleno dvěmi rovná se 6 a ty dvě nuly k tomu. Za hodinu se v závodě vyrobí 600 kusů součástek. Vyšlo vám to? Skvělé. No a co to je C? -čko? Za 3 hodiny jsme ujeli 60 km, kolik kilometrů jsme v průměru ujeli za 1 hodinu? Zápis 3 hodiny 60 km, 1 hodina nevíme, takže jste počítali 60 děleno třemi. celková délka děleno počtem hodin rovná se 20, za 1 hodinu jsme ujeli 20 km fajn, vyšlo vám i tohleto, bezvadný, tak to umíte, už výpočet jednoho dílu z více stejných dílů použít ve slovní úloze.